Ahoj, děti. Stranu 24, nadepsanou B8, zakončíme čtvrtým cvičením. No, již po tady máme stejné zadání, takže hned přečteme, spočítej a napiš. Tak, 5. A kolik chybí do růžového rámečku, pamatujete z minulého cvičení? A kolik chybí? Do patnácti. Co znamená ten růžový rámeček? Já to připomenu, mhm. že dopočítáváte do deseti. Podíváme se na dopočítadlo. Tak, máme tam pět. A kolik chybí. A ještě kolik chybí. A putujeme až k 15 a tady nám to musí dávat dohromady. 10, takže tu desítku já si tady označím, tak teďka mě to bude fungovat. No a začínám 5 a do 15 a doplňuji 5 a 5 chybí do 10 a ještě dalších 5 chybí. Do 15. Tak, abych to nezapomněl, doplňujeme 5 a do 10. Chybí 5 a do 15. Ještě 5. Tak, zkusíme dál. 4 a budeme putovat až k 12. A do 10. 6 a ještě do 12. Chybí 2. Zkuste sami. 8 a do 10. 2. A do jedenáct ještě jedna. Zvládnete? Výborně, tak dopočítávejte a přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak, jedeme. Od devíti putujeme ke 12,9 devět a. Do deseti, přes desítku jedna, a dál ještě dvě. Od sedmičky přes desítku ke třináctce. Sedm a tři, a ještě tři. Já vždycky počkám, až to slyším. Šest a putujeme k patnáctce. Šest a do deseti, čtyři a k Pět. Teď už jenom čísla. Čtyři. Čtyři. Tady doplníme. Osm a jedna. Tady doplníme. Jedna. A tady tři. Mhm. Řešení? Jo, to jsem si oddechl. Už jsem se bál, že bychom tam udělali nějakou chybičku, ale když to děláme pomalu, kontrolujeme si to vzájemně, tak by ty chyby neměly být. Takže gratulace za správné řešení.